Každé 3 roky oceňuje Studentská komora Rady vysokých škol několik studentů, kteří se zasloužili o velký přínos akademické obci. Naposledy byla tato cena udělena v roce 2012, a to studentovi z Masarykovy univerzity v Brně. Letos je uděleno 9 nominací a 2 z nich putují také na naši univerzitu. Můžeme být pyšní, že zrovna z UTBčka je to Jan Kučera a Petra Barešová. Ta nominace mě moc těší. Každopádně je třeba říct, že to nevnímám tak, že jsem nominovaný jenom já, ale za tou nominací je práce strašně moc dalších lidí. Byl jsi vybrán hlavně proto, že nejen pro univerzitu, ale také pro Zlín děláš spoustu přínosných aktivit. Můžeš nám některé z nich vyjmenovat a představit? Tak co se týče obecně Zlína, tak jsme teď v týmu dělali TEDx, který proběhl teď 3 týdny zpátky zhruba. A krom toho samozřejmě děláme jiné akce, které mají dosah pro celý Zlín, ale děláme je v rámci Studentské unie, nebo jsme je dělali v rámci Studentské unie, ať už je to Majáles, Den studentstva a další akce. Byl jsi členem Studentské unie a nejen členem, ale hlavně prezidentem. Co ti tento post dal? Naučil jsem se hledat náplň v tom, co dělám. Dal mi spoustu skvělých přátel, myslím si, že do celého života. Obrovskou míru zkušeností a jako zábavy. Myslím si, že ve Studentské unii jsme nejen hodně pracovali, taky se hodně bavili a to trvá i nadále a to je obrovská náplň a životní zkušenost. Určitě na to budu vždycky rád vzpomínat. Letošní slavnostní předávání cen proběhne v Praze, a to 17. listopadu na Právnické fakultě Univerzity Karlovy. Doufám, že se necháte inspirovat. Pro televizi Neon Kateřina Bílková.